says Lunara! The forest fights back. For Doomhammer. Proč na Geeklink Adventure? Protože tohle to je hodně rychlej balík a Geeklink podle mě by nestíhal. A jakoby chápeš, ty když už vysvětlím. Když už třeba chceš hrát Geeklinga, tak spíš hraješ verzi DH, Shutterbox a tak dále. Tohle to, zase nějaký casual, tohle to je spíš balík, který jako je těžký agro, když se na to pořádně podíváš. Jo, Thrall vypadá skutečně jako Thrall. Konečně. OK. Jdeme teda trochu tlačit teďko na něj. S tím málem co máme, protože tohle to pokud splní, tak jsme v pytli. No. Takže ještě plus jedna. Dáme ještě plus jedna. Ať pak máme co dělat. Můj názor je, že by se tomu spíš hodil ten Doomhammer Shaman, co? K tomuhle tomu skinu. Dá se, ano. No, tak můžeme to jako zkusit, no. Tohle je divný, já ještě asi jedno kolo radši počkám. Počkat, máš moc krát na ruce, Klaude. Skvělý. A vysvětlíme to tam teďko. Teďka má poslední kolo, kdy to ještě plní. Dá swipe, jasně. Ty krása, what the fuck? Spirita, Candletaker, Serpent, tolo, no je tam toho prostě hrozně moc, jo. Tohle byl teda strašně dobrý evolv. Místo. Tady trochu tady upyžláme. Je tam Bloodlust? Doufám, že v tom balíku je Bloodlust, no. Jakoby dávalo by to i smysl. Podívám se tě hnedka.
Bloodlust tam není. OK. To je docela k zamyšlení. Belk by tam asi mohlo být. Nějaký hrozný swipe teďka. Jo. Dáš ty balíky pak na hardpo, no jasně. Kámo, já mám tak v prdeli hlas, to je fakt hrozný. Normálně bolí v krku. Welcome back, ty jo. Behold, jewels of the suns. No, GG. Já nemám finisher takhle na ruce. Ten balík zoufale potřebuje dva bloodlusty, protože bez toho nemáte... Bez toho nemáte žádný rozumný způsob, jak se to dostat. Necháme a jedem to jo. Happy Hallows End. Distract yourself with candy and... Pravda, ty dual arany usovenku, no. Usovenku. Nejlepší na tom je to, že se dá vytáhnout ten kun i z těch dvou expedicí. Ježiši, tak to je ale dobrá píčvina. Jako to má smysl, protože, no vlastně tak... Vytáhne se tím i scenária, že jo, jakoby funguje to úplně stejně. A to je broken jako prase. Jako de facto ty akorát hraješ jakoby silný karty za hodně many, to bych řekl, že je docela jako okno. Spíš je to takový podivnej ten spam těch jakoby malých píčven těch lucky, který tady prostě pořád hraješ. Jasně, a face, tyjo. Čau Darcio. To je úplně v pohodě, každý prohrává. Dokonce i já občas prohrávám. That's incredible. Počkej, v tom baliku nejsou žádný ty? Kámo, to je tak špatný list tohleto. Tam nejsou ty follow-up spely v tom balíku. Už chápu, kde je chyba. Z Arky Dynamo vždycky vytáhneš BL-ko. No a Dynamo je drahý jako prase, to je úplně nepoužitelná karta. To
Tak, tohle je strašně cool. Jdem. Tak jdeme na to? Jste připraveni? What the fuck? Proč ten nad zrovna tam musel být? No jak to je dobrý, ale. Jako ten čaman je úplně stejný, nebo si takový hop nebo trop, no. Teďka mě zabije Siamata. Dobře, tak ne. Čau, Jacobe. Ale ten update je teda výrazně lepší, než jsem očekával. No, a teďka potřebujeme najít letadlo z asi 15 kart. Jedna, dva, jo. Takže. Ragnaros, něco, Leroy, píčoviny. Počkat. Ragnaros se máme. You surprise me. How unusual. Takže Wolf je nejlepší teďko z tohle toho, jo? Wolf Rider. Okay. Extrémní smůla s Ragem. Tady mám bylo 6, cca jo, no. Kámo, já se posedu. Jako? Prch.